Předposlední podnik domácího šampionátu EasyCard 2014 se jel na počátku září v Chebu, kde jeho účastníky a účastnice přivítala nejmodernější česká trať. Projekt EasyCard usnadňuje vstup do světa motoristického sportu už dětem od 6 let. Navíc v dnešní ekonomicky složité době je pro mnohé jedinou možností vyrovnaného a férového závodění. K jeho velkým přednostem patří i dobrá atmosféra panující v depu mezi všemi zúčastněnými, ačkoliv na trati bojují mladé naděje naprosto nekompromisně. EasyCard učí děti nejen závodit, ale také se chovat v duchu fair play. O tom, že se to daří, svědčí i celá řada úspěšných závodníků, kteří projektem prošli a dnes závodí v dalších kategoriích motorsportu. To už se díváme na start první finálové jízdy třídy školní 50. Tato kategorie je určena těm nejmenším a výsledky zde nejsou to nejdůležitější. Děti od 6 let tu získávají nejenom jezdecké návyky, ale také fyzičku, bez které to v motokárách prostě nejde. Ale i tady už se závodí naplno. I když v depu tihle kluci a holky působí roztomile, na trati si umí užít bitvu o každou pozici. A z vyhraného souboje třeba v hloubi pole se umí radovat stejně nadšeně jako z vítězství. Tentokrát měl největší důvod k radosti téměř domácí Tobiáš Werner se startovním číslem 19. První jízdu v Chebu Tobík vyhrál před Petrou Bábičkovou, Filipem Otevřelem, Matvejem Sonkinem a Vojtou Kozlovským. A že si závodění naplno užívají nejen děti, ale také jejich rodiče, dokládá i tento záběr. Ve druhé jízdě se pořadí na špičce promíchalo. Nejlépe si počínal Filip Otevřel se 145, který do cíle dojel s téměř 2-sekundovým náskokem před Vojtou Kozlovským a Matvejem Sonkinem. Tobiáš Werner tentokrát skončil těsně pod pomyslnými stupni vítězů. Zatímco Filip Otevřel přijímal vítězné gratulace, Matvej Sonkin ze třetího místa zrovna nadšený nebyl. Malí závodníci a závodnice dělají v průběhu sezóny opravdu viditelné pokroky a také v odpoledním superfinále předváděli, co vše se naučili. Tobiáš Werner zvítězil stylem start-cíl, i když se v závěru musel bránit mocně finišujícímu Matveji Sonkinovi se 77. Třetí skončil Filip Otevřel. Nic nepotěší tolik jako nadšená gratulace od maminky a členů týmu. Z úspěchu mají radost všichni a dospěláci ho prožívají možná ještě víc než samotný Tobí. Nejenom ve Formule 1 je důležitý rychle měnit kola. Není tomu jinak ani v EasyCardech, no a my se podíváme, jak členové jednotlivých týmů na tom jsou. Cimbu Motorsport nám Zdeněk předvede, jak rychle mění pneumatiky. Takže 3, 2, 1, pojď! Z týmu KRTZ máme Tomáše a 3, 2, 1, pojď! Nacházíme se ve Spirit Racing týmu a Petr nám ukáže, jak rychle umí být. Připrav se, 3, 2, 1, pojď! Slušný čas. Další rychlej Mechoš, Gregor Racing a Martin. Připrav se. 3, 2, 1, teď. Op. 4.08, taky hodně slušný. Midi v EasyCardech začínal a teďko Mechošům ukáže, jak se rychle nazouvají pneušky. Takže 3, 2, 1, pojď. 3.98. Pelikán Motorsport a Petr nám ukáže, jaký bude mít čas. 3, 2, 1, pojď! No bože, 3.80. MK Racing a Martin, no tak se podíváme, jaký bude mít čas. 3, 2, 1, pojď! 3.60. Hlavní sportovní komisař Petr Zelinka uděluje jezdcům třídy EasyCard 60 pokyny před jejich první finálovou jízdou. Na to, co následovalo, však nebyl připraven nikdo. V ranní mlze stávkoval startovací semafor a celá startovní procedura se musela opakovat hned několikrát.
V jednu chvíli se traťoví maršálové dokonce rozhodli startovní pole zastavit. Ale udělali to tak nečekaně a v takovém místě, že došlo k několika drobným kolizím, protože jezdci v zadní části startovního pole měli zakrytý výhled. Nestandardní zastavení jízdy uprostřed tratě vyvolalo zmatek. Některým jezdcům zasly motory a atmosféra byla hustší než okolní mlha. Na šestý pokus se start přeci jen podařil a mohlo se začít konečně závodit. Nejlépe odstartoval Dušan Kouřil, který se dostal před vítěze kvalifikace Matěje Pavlíčka. Za nimi se do první zatáčky poskládali Franta Pros, Michal Pražák a další. Michal Pražák se brzy usadil na třetím místě, ale za ním jel dlouhý vláček pro následovatelů. Na svou šanci čekali hlavně Franta Pros s 31 a Michel Jandová s číslem 123. Do druhého kola najížděl jako první Kouřil, těsně následovaný Pavlíčkem, třetí byl Pražák. Pros se propadl až na 8. místo. Celé startovní pole ale jelo stále s minimálními rozestupy. Zde vidíme, jak svou snahu přehnal Martin Antoš, který kolidoval se Štěpánem Galášem. Zatímco Štěpán pokračoval v jízdě, Martin skončil v trávě a hodně ztratil. Ve třetím kole se Matěj Pavlíček prosmítl před Dušana Kouřila, ale jejich souboj nestrácel na intenzitě. Dušan se na první příčku vrátil v posledním kole a Matějovi už nedal šanci. Dušan Kouřil porazil Matěje Pavlíčka rozdílem 17 setin sekundy. Třetí místo obsadila Michel Jandová před Jáchymem Galášem a Terezou Bábičkovou. I po vypjatém souboji spolu dokázali Matěj Pavlíček a Dušan Kouřil žertovat. To už jsme na předstartovním roštu druhé finálové jízdy, která se uskutečnila za podstatně příznivějšího počasí. Ranní mlhu vystřídala prosluněná modrá obloha. Z první řady vyráželi Dušan Kouřil a Matěj Pavlíček, druhá lajna patřila Michalu Pražákovi a Elišce Bábičkové. Po zahřívacím kole byla k vidění takřka ukázková startovní formace a červená světla tentokrát zhasla hned na poprvé. Do vracáku na konci dlouhé roviny najížděl jako první Dušan Kouřil, ale ve vyrovnaném poli se bojovalo o každou pozici, což ostatně dokládají i záběry z kamery umístěné na motokáře Martina Antoše. Na konci prvního kola bylo celé startovní pole srovnané do dlouhého kompaktního vláčku. Také ve druhé jízdě si v souboji se zkušenějšími soupeři velice dobře počínala Michel Jandová se 123, která se držela ve vedoucí skupince společně s Matějem Pavlíčkem, Dušanem Kouřilem a Jáchymem Galášem. Na stejném místě jako v první jízdě skončil závod pro Martina Antoše, tentokrát však on sám doplatil na atak soupeřů. Souboj o vítězství byl znovu záležitostí Dušana s Matějem. Tři kola před cílem se vedení ujal Matěj Pavlíček. Ale Dušan Kouřil hned v následujícím kole na vnitřní části okruhu kontroval a vrátil se do čela. Na třetí místo se mezi tím probojovala Míša Jandová. Definitivně se ale rozhodovalo až v posledním kole. Vše sledujeme právě z pohledu Michel. Matěj Pavlíček se dostal znovu do čela a snažil se jet defenzivně. Dušan Kouřil s 59 nestratil rychlost a v retardéru se tvrdě dostal před Matěje. Podobně zaútočil Jáchym Galáš se 24 a Michel se při kontaktu uvolnil nárazník. Situace využila i Terka Bábičková. Nebylo divu, že načatý nárazník na motokáře Michel Jandové dlouho nevydržel. Dušan Kouřil si dojel pro druhé vítězství, když Matěj Pavlíčka tentokrát udolal o pouhých 48 tisícin sekundy. Třetí skončil Jáchym Galáš, čtvrtá byla Tereza Bábičková. Dušan Kouřil a Jáchym Galáš mají vítězný rituál dobře nacvičený. Motokáry všech nejrychlejších závodníků a závodnic ještě musí projít důkladnou technickou kontrolou. Před superfinále EasyCard 60 se na okruh snesly první dešťové kapky. Byl vyhlášen mokrý závod a následovalo hektické přezouvání na mokré pneumatiky. Jenže počasí se brzy umoudřilo a přezouvalo se znovu, tentokrát na sliky. Pole position si vybojoval Dušan Kouřil. Matěj Pavlíček startoval jako druhý. V další řadě byli Jáchym Galáš a Terka Bábičková. Po vydařeném startu začala rozhodující bitva o místa nastupních vítězů a body dohodnocení šampionátu. V prvním kole bylo k vidění hned několik duelů. Pavlíček s Kouřilem bojovali o vedení, za nimi válčili Pros s Galášem.
Několik pozic ztratila Terka Bábičková s 640. Po třech kolech vedl Franta Pros, ale v nájezdu do dalšího okruhu se vedení ujal Dušan Kouřel. A pořadí na čele se míchalo dál. Na první místo šel Pavlíček, zatímco Pros vrátil Kouřelovi předjetí a následně odrazil jeho tvrdý protiútok. Michal Pražák jezdil čtvrtý, ale zle na něj dotírali dvě rychlé slečny. S číslem 46 Tereza Bábičková a se 123 Michelle Jandová. Obě malé dámy byly v Chebu při chuti a hlavně ve formě. Velkým kouzlem Easin je jejich vyrovnanost. I když se pole trochu roztáhlo, v několika skupinách se pořád tvrdě bojovalo. Postupně vítězů se brala do posledního kola čtveřice jezdců. Matěj Pavlíček zaútočil na Dušana Kouřila, ale rozhodovalo se až na konci dlouhé roviny. Dušan si držel vnitřek, ale na brzdách byl trochu delší, stejně jako Matěj. Následné šťouchnutí vyřadilo Dušana ze souboje o vítězství. Situace využila Terka Bábičková, s níž se vezeme, a také Franta Pros. Na cílové čáře to bylo naprosto těsné. Matěj Pavlíček zvítězil o 44 tisícin sekundy před Frantou Prosem. Třetí byla Terka Bábičková. Dušan Kouřil nebyl se čtvrtým místem spokojený, i když celkově se mohl radovat. Už v Chebu si totiž zajistil zisk titulu. Zbývalo už jen předat ceny těm nejúspěšnějším. Ve třídě školní 50 jsou tradičně oceňováni všichni malí závodníci a závodnice. V hodnocení Easy 60 mladí zvítězil Lukáš Svoboda, druhý skončil Pepa Knop a třetí byla Míša Jandová. Easy 60 se ze svého prvního superfinálového vítězství radoval Matěj Pavlíček. Stříbrný pohár převzal Franta Pros a třetí celkově a nejlepší zdívek byla Terka Bábičková. Takový byl tedy předposlední podnik 7. sezóny Easy Kart v České republice. Teď už zbývalo jen její finále ve Vysoké Mýtě. Na jeho průběh se společně podíváme zase příště.